Já jsem tady vlastně dneska takový záskok, protože Petr Jákl onemocněl, tak nemohl přijít, takže mi volali, jestli bych měl čas. A protože hraju ve filmu Žižka, tak se to nabídlo, že bych tady mohl zaskočit za něho a i po tom filmu popovídat, tak to se stane. Takže to bylo velmi rychlý a nečekaný. No, vím, že jsem tu s filmem Žižka, Jan Žižka, a zároveň i se svým filmem Princ Mamánek, o kterým bych rád povídal. Ale to, na co se Honza bude ptát, tak to je samozřejmě na něm, protože to vždycky volí on. Já bych se zeptal, jak ho to baví po těch letech, co mu na tom přijde nejtěžší a naopak, co ho nejvíc baví tady na té show. A jestli přemýšlí, že by dělal ještě nějaký jiný pořady, jestli nad něčím přemýšlí dalším, co ho láká, co ho těší, tak na to bych se ho třeba ptal. Tady to je vždycky takový, že myslím si, že každý, kdo sem přijde, má trému, což patří jako nějak asi k tomu, jak se to řekne, charakteru této show. Pro mě to je trošku zbytečný, ale chápu to. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří, ať se líbí. Děkuju.